točí nějakou scénu, tak trvá na tom, aby byl minimálně stejně velký jako jeho partner. Takže kameramani ho musí stavět blíž ke kameře, nebo ho podkládají cihlou, nebo dvěma. No a tak tomu právě bylo v Marečkovi. Tam měl v ředitelně kárat žáka Kroupu, kterého hrál Jiří Sovák. A on přišel, Jiří Hálek, za režisérem Lipským a říkal, nevypadá menší než ten Sovák. A Lipský říkal, ne, je to dobrý, já myslím, že to je dobrý. A on tomu nevěřil, aby se pojistil, tak si předsadil před ten dialog vlastní větu. Soudruhu, my jsme asi tak stejně velcí, viď? Ano, přesně tak. My jsme asi tak stejně velcí, viď? Jenomže, když zase tenhle záběr viděl Hálek na plátně, tak pochopil, že se tím vlastně udělal ještě menším, než ve skutečnosti je, a snažil se přes odborovou organizaci prosadit, aby se to přetočilo. No a my jsme ho tedy v naší odborové organizaci malých herců podpořili. Ale bude asi nutné, abyste se omluvil. Stačí, když tiše odejdu, ne, jaké pak omlouvání. Ovšem, jestli jsem se dotkl vás tím, že jsem sem chodil, tak se hluboce omlouvám. Počkejte, soudruhu Kroupu, my si nerozumíme. Přece nikdo po vás nechce, abyste opouštěl školu. Ale soudružka to jasně naznačovala. Jde jenom o to, abyste tu záležitost s tím Saničkem paní Týfové nějak taktně urovnal, no. Ano, přesně tak. My jsme asi tak stejně staří, viď? Není to v našem věku trochu klukovina? Vždyť ten soudruh manžel, ten Týfa, vždyť on to právem považuje za urážku. Nejdřív té soudružce řekneš do očí, že je stará, a pak jí napíšeš, sejdeme se na hřbitově. Je to cynické. Podívejte. Blíží se Mezinárodní den žen. To jste jí dal pěkný dárek.